Ono to není žádná sranda začít s někým cestovat. Do té doby jsem o něm říkal, že je teda strašně nesympatický. Vždycky jsou tam zlozvyky, že? Andrew chrápe, jo. Fatální průser. Tím, že jsme vlastně ztroskotali na pustým ostrově. Panika. Prostě se táhneme takhle vzájemně, poznáme na sobě, jako kdy je kdo na tom blbě. Každý má ten zlomový bod trošku někde jinde. Já to mám asi nejvíc spojený s tím kolem, protože jedete za den 170 km. Kámo, ty to mluvíš, jak kdyby si jel pro rohlíky do jednoty z To byl výstup na Mont Blanc. Každý ten extrémní výkon má samozřejmě nějaký damage, nebo nějaký jako poškození na tom těle. Když cestuješ, tak musíš v podstatě se o sebe postarat za jakékoliv situace. Jako paradoxně nejvíc nebezpečný místo, který jsme asi absolvovali, nebo jako z mýho pohledu, tak byla Filadelfie. Oni ale jsou tam takový zombíci. Zdrogovaný prostitutky. Ano. Tak. Cestu, na kterou jsme absolutně nebyli připraveni. No to je lepší, no, super. To se vám plakat někdy vnitřně. Spousta lidí vůbec netuší, jak my se tady máme dobře. Vůbec. Že tam neteče teplá voda, jo. Cokoliv necháš venku, tak zamrzne. Že vaše terapie? No, v podstatě ano. Je to jediné místo, odkud mám pokutu nevyřešenou. Z Olivový hory, přesně. No. Myslíte si, že cestování je primárně o penězích? Jako samozřejmě dá se cestovat hodně loukostově, nemusí vás to stát skoro nic. Ale fakt, že za 10 euro na Ukrajině to bylo super. My spolu cestujeme, nejsme partneři, jo, to vůbec jako na...